Čau lidi, tady jsem u prvního videa s mým voice chatem a jsme tady v Please Donate. Chtěl bych, aby mi jako někdo donatnul, jako. To nechci zvládem, teďka mám 0 robuxu. To ukážu. Vidí to. Jestli by mi chtěl třeba, já nevím, někdo donatnul, tak můj nick je Porzek 2014, vám ho dám do popisku a teď bychom si mohli na to vrhnout. Tak, první bych se podíval třeba na nějaký server, počkat. Na nějaký random. Tak. A nesmíme to moc dlouho na to, lebo YouTube nechce nějak uploadnout videa déle než 15 minut. Tady můžete vidět můj originální text na tom Donate for one more present from Santa. Já nevím, proč mi to ani napadlo. A teď bych třeba, já nevím. Jestli mi teda ještě jednou chce někdo něco poslat do offline donations, tak může. Budete mít teda ten link v popisku a můžeme třeba něco zahrát, i jestli budete chtít. Ale teďka bych se vrhnul na nějakou hru. Co bychom tak mohli zahrát? Ani nevím, tyjo. Tak, create a card right, můžeme. Budeme teda jezdit v kart rideu. Vám dám do popisku klidně i můj kart ride. Já dám ten můj. Tak. A pro vás to začnu od začátku. Jsem na level 4. Tak. Tu byste měli zpomalit, jakoby. Protože moji kámoši už to taky zkoušeli a furt padali. Hlavně můj editor. Ale jako, no teďka vidíte, že jsem byl zbrklej a spadl jsem. Prostě tohle je start, jo. Tam je level 2, tu nic není. Tam maximálně. Je to pro vás skipnu tady ten první level, ale. Tak, jdem. Já nevím, proč jsem to udělal také těžké. Ježiš, já jsem tady, aha. Tu nechcem. My chceme tady. No, level 2. Tak. Moc se nedivte, že tam nemám moc zvuku, jo. Počkám, mám vůbec zaplý zvuk? Mám. Divný. Já už. Tak, jedeme. Flimovry. A chtěl bych vám alespoň do té mojí 8. stage. A chtěl bych vám ukázat taky můj tajný ending, co jsem tu dal. Tu máte slow, takže budete muset zpomalit. Tak. Prostě obyčejný kart ride. No, ne tak zas moc obyčejný, protože na konci jakoby
Nebudu s váma mluvit, co mám. Speed limit 5. A fakt, jako vyšlíte se těma pokynama, co tam je, bo to fakt nechcete dělat hodinu. Rekord borce, co tu byl, bylo 5 minut. Což je jakoby docela dost. Teda málo. Tak a teď jsme na tom 4, kde se furt to speed limit 5 to bylo tady, tam to dodělávám furt, to mi nejde. A tady, tohle by mohlo být jako, to je taká dobrá taková pitomost. To je prostě, že ze skaly padal kámen. Hej, ale fakt potřebuju Robux, jestli má tady nějaký borec ochotnost a dát mi nějaké, tak fakt jakoby budu rád a může se dostat i do videa. Tak tady hej, jedna, jakou cestou pojedete. Tady se dostaneme do prostředka později. Ale tady... Počkat. Toto je také seklé, tady budete muset tak jakoby vystoupit. A toto je level 6. To je taková jeskyně. Tak, ale tohle, tady se hodně jakoby mých těch kamarádů zasekávalo. Vždycky, když jakoby chtěli vystoupit a skočit, tak je to zabil. Ale teďka bych chtěl ukázat jakoby metodu, jak se dostat za to. Tady, když půjdu, tak tady je takovej blok. A za tím blokem to je prostě teleportér. Bude to také trochu těžší. A teď si možná říkáte, tady není trať. Ale když pojedu, tak tady je neviditelná trať. A teď vám ukážu to, co bylo na tom levelu 5. Tady, když totiž pojedete a pojedete rovně, tak se dostanete do části, kde je neviditelná zase trať, ale tam je tajný konec. Tady toho mojeho kart ridu. The real the end. A to je asi tak všechno tady proto. Do popisku vám dám teda i card ride, i teda to a další věci. Budeme mít tady v tom videu. A jo, ještě do popisku třeba do komentářů můžete napsat jakoby hru, kterou bych mohl zahrát a já vyberu 3, které si zahraju v příštím videu. Tak, a co bychom mohli zahrát teď? Tak, Bed Wars může být. No, jasně, že jo. Máme 6 minut. 5 teda. Dám asi Lucky bloky, to je asi jedno z nejzábavnějších Lucky bloky. Tak, Lucky bloky. Squady. Já chci squady.
bylo to docela rychlý. I třeba, když se mě něco budete chtít zeptat, tak taky můžete třeba napsat do komentářů na co a já vám odpovím klidně. Mně to nedělá problém. Co to má? Tak, jdeme tuto vlnu a jdeme na střed. Co se děje? No to úplně je blbý. To je jedno. Máme jen 3 minuty, tak to už asi moc dlouho nezahrajem. Ale pokusím se něco udělat, alespoň se dostane ten pitomý střed. Máme první emerald, což je dobrý. Může to ničit. Co to je? Swamp ball. Já mám swamp ball. Super. No v Bedwars asi moc dobrý nebudu. Ale teda všechno, co bude tady, tak vám hodím do toho popisku. Doufám, že zase někdo nenapíše jako vždycky, jak vidím u videí. No a co? No, mě to nezajímá pak. To je úplně jedno, jestli to někdo napíše popravdě. Hej. Může to normálně pokládat. Děkuji. Počkej, to bukle. To vystavím aspoň trochu. A to jsou blbý. Ne. Už ale musím asi to za minutu, to už asi ukončíme, bo už, protože už budu nahrávat něco přes nějakou prostě dobu už nahrávám, což potom mi to nebude, hej co to hází, ona hází banány. Musím mě nechat. To je otravná. No ale pro tohle video už to asi bude všechno. Tak já se s váma loučím. A zatím čau.